Dobrý den, já doufám, že pan kolega nevzbudil velká očekávání. Já jsem teda Ivan Petru z Brašnářské Tlustý. Kdo nás zná? Fakt jo. To je úžasný. A kdo nás nezná? Ještě nechme, takže půlka. No, trošku víc než půlka. Dobře. Chci se zeptat, odkud nás znáte? Z Facebooku. A kdo nás nezná z Facebooku? A odkud nás znáte? Pardon? Z Twitteru, to je zajímavý. Twitter vůbec nepoužíváme, ale je to zajímavé, jak vlastně ty sociální sítě fungují. A jinak? Bushcraft portál. To jsem vůbec neslyšel, to je výborný. Tak a já jsem teda si připravil, kvůli paní Suchý, teda děkuju za pozvání, určitou mutaci nebo verzi pro našeho jakoby story, který říkám na konferencích, a my teda začali zvát, úplně taky nechápu moc proč, ale to by zvolil nás pořád. Ten příběh náš je schrnul do jedné věty ze sklepa do světa. Asi jste četli na těch našich stránkách, že jste si podívali, jakoby, co za tím brašnářstvím je, takže to nebudu nějak úplně do detailu, to máme málo času. Já když jsem přemýšlel o tom, co budu říkat vůči obecenstvu velmi specifickému, a to jsou knihovníci, tak jsem hloubal a v podstatě, když to vezmu sám na sebe, jsem si s hrůzou uvědomil, že já sám jsem byl v knihovně tak před 15-17 lety. Když můj syn teda má číst knihu, tak se v podstatě radši bere někam do kouta s iPhonem a maximálně jsem teď se dostal do kontaktu s knihovnou Baťovou ve Zlíně. Když jsem zoufale hledal cestu, jak nejet do Zlína, abych se dozvěděl něco teda jaksi z archivu, a v zuřivosti jsem se jaksi z těch stránek stáhnul, poté co jsem zjistil, že to nebylo digitalizováno. A vlastně to je jakoby můj osobní kontakt s Jonou. A proč to říkám? Protože samozřejmě já jsem typický jakoby člověk z jiného světa, že jo? Jakoby z toho občanského světa, který vlastně by měl být ten zákazník knihovny. A vlastně jsem s hrůzou uvědomil, že já opravdu jakoby nemám důvod do knihovny jít, přesto, že prostě se v knihovnách strávil do studií hodně času a tak dále, ale prostě ten život člověka mele, že? Tak jaksi z práce do práce, z práce domů, do rodiny a tak dále, a člověk se samozřejmě ten čas udělá. Takže o čem já dneska budu povídat, já bych vás chtěl spíš trošičku jakoby seznámit a možná najít některé paralely mezi tak bizarním příběhem, tak v podstatě jakoby okrajovýho řemesla, jako je brašnářství. Protože kdo z vás byl brašnářství? Ty jste byli zákazníci naši. Nikdo. Jo? Vidíte, to jak vlastně jak to funguje vzájemně, 4. Jo? Já když takto jezdím po konferencích, tak jsou to i větší konference, nějakých 100-200 lidí. A tam taky jsou třeba 3 lidi, kteří byli brašnářství. Jo? Takže vlastně ta situace, kdy jednotlivé branže se snaží nějakým způsobem etablovat na trhu nebo ve společnosti, to je jedno, a vlastně najít si ty své zákazníky, nějakým způsobem si je k sobě přitáhnout, být pro ně zajímavý, to není jenom problém knihovny, že je spousta takovýhle branží. Brašnářství a obuvnictví v České republice v podstatě vymřela jaksi disciplína, je pár zoufalých brašnářů, který když přijdete, tak když jste byli u toho brašnářství, jaký jste měli pocit schválně, kde jste byli, pokud jste byli u nás. Jak to tam vypadalo? Bylo to velkorysý, bylo to velký, byla tam fabrika, spousta lidí a všichni byli u strojů, ne? Jak to vypadalo? Pult a za ním paní. Byla to jedna malá nějaká díra někde ve dvoře, tam byl jeden člověk, že jo, cinkalo to tam. Byly tam, ale byla to maličká dílnička, tím ta směřil, bylo to jako v podstatě zapomenutá nějaká v podstatě dílnička, kdy ten člověk se zoufale drží toho svého řemesla a nechce, ani nemůže v podstatě z něho utéct, protože nic jiného neumí a tak dále. A má to řemeslo rád. Brašnařina vůbec práce s kůží je prostě emoční záležitost. Žádný jaksi pragmaticky přemýšlející manažer nebude zakládat brašnářskou dílnu ve chvíli, kdy se sem valí kontejnery z Asie. Takže je to tak, jakoby, myslím, že tam jsou určitě zajímavé paralely, já bych o ní dneska chtěl trošičku pohovořit. Takže kdo jste u nás zatím nebyli, tak já vám trošku udělám takové představení, abyste porozuměli tomu nějakého šíleného donkichotského příběhu. My jsme se pustili před tím rokem a půl.
Všichni si z nás tehdy dělali legraci, jste četli určitě na těch našich stránkách, tak Roman Tlustý, kterýho já znám 20 let, což je vlastně to srdce toho, to je ten zakladatel vlastně té naší dílny, člověk, kvůli kterýmu to všechno začalo, což je tamhle doprostřed, ten Roman s brýlem, jak tam v podstatě vidíte, že to není úplně jednoduchý, tu brašnu sestavit, tak se tam prostě pere s nějakým výrobkem. Tak díky tomu vlastně, že Roman před rokem a půl se tak jako spousta živnostníků po nějakém období krize dostal opravdu do existenčních problémů, to znamená po nějakých 20 letech u živnosti, u řemesla, a dostal se do takových problémů, že v podstatě to bylo opravdu hop nebo trop, buď se jich nechat evidovat na úřadu práce, což je jaksi z jistý míry pro člověka, který se 20 let rodí sám, opravdu vrchol jaksi ponížení a potupení, protože musí svůj životní příběh vlastně ukončit a začít sice znovu, ale teda opravdu ne úplně příjemným způsobem. A nebo před námi vlastně stála situace, kdy se musel říct, buď teda skončíme, respektive on skončí, nechá se mi zaměstnat třeba v McDonaldu nebo někde podobně, kde prostě, když člověk chce pracovat, tak tu práci najde. A nebo teda zkusíme udělat něco speciálního, něco, prostě postavit se tomu osudu jaksi čelem a zkusit ho přeprat. A proč říkám, že to byla existenční krize, protože samozřejmě, když si tady vidím obecenstvo, který je tak 30, nejstaršímu typu 40, starší lidé nejsou, Romanově 47, a kdo z vás vlastně není zaměstnán v knihovně a dělá třeba ičo, dělá sám na sebe? Málo, jo? Když lidi dělají sami na sebe, tak velmi často prostě žijou v určitých cyklech, ty cykly jsou řádově 7 až 10letý, a když 10 let děláte na sebe, tak vám dojde po těch 10 letech, aspoň mně to došlo, že máte méně síly než před těmi 10 lety. Pokud nezačnete vytvářet jaksi firemní organizaci a nezačnete vytvářet jakoby prostě firmu a týmy, které vlastně s váma spolupracují, tak za dalších 10 let budete mít ještě méně sil. A takhle vlastně podle nějakých statistik a nějakých výzkumů, jak už někde jsem to čet, vlastně x lidí, kteří dělají na sebe, spíše končí, když jim je 40-50 a nechávají se zaměstnat třeba jako experti, anebo se jim povede teda vytvořit ty firemní týmy, samozřejmě jsou tam výjimky a tak dále. Ale Roman v podstatě po 20 letech se dostal do situace, kdy mu 10-15 let takže fungovala, pak byl jedno rok 2008 a vlastně od krize, kdy vlastně zákazníci přestali kupovat, přestali chtěli zakázky věci, tak dále, to šlo s ním víceméně finančně skrz. No, takže zkrátím to, před rokem a půl v podstatě jsme byli v situaci hop nebo trop. Ale protože mi 3. ledna zazvonil telefon a znělo v něm, prosím tebe, mírně teda jakoby smutnějším hlasem, mám před vedle exekutora, už nevím, co mám dělat, buď zabiju jeho, nebo zabiju sebe. A takže jsme to začali nějak řešit, protože prostě jsme přátelé. Já vám Romana představím vzdáleně, kdo jste neviděl video, tak abyste viděli, jakoby, co za člověka Roman Tlustý je a co za jeho prací je, tak to bude hezký uvedení. Takže. V podstatě je řečeno, co děláme a proč to děláme. A když přijete k nám do začnářství, tak tam se prostě vyrábí věci opravdu
podstatě na maximum. To rozhodnutí bylo o tom, buď teda skončit, anebo začít dělat něco, co je výjimečný. A já jsem proto jako ten úvod trošičku natahuji, protože vás chci uvést do naší reality, proč děláme ty věci, co děláme. Jenom trošičku jakoby startovní linie. Před rokem a půl v podstatě nebylo nic. A to si myslím, že je to, čím chci vlastně tu přednášku nějak trošičku uvést. Protože když začínáte z ničeho, tak samozřejmě jakoby to není úplně jednoduchá situace. Jo? Když je rok 2013, nemáte kapitál, nemáte zákazníky, nemáte komunikaci, nemáte výrobky, nemáte nic, nemáte strategie, nemáte nic. Takže v podstatě první měsíc byl obrat 2240 korun, si pamatuju do dneška, když jsem koukal na konto, což teda nikomu moc nepovzbudilo. A to byla naše startovní pozice. No a začali jsme. Vlastně to bylo rozhodnutí, které jsme přijali řádově dneska před měsícem, ono se to nezdá, už je to vlastně nějakých 17 měsíců. A rok a půl poté, ta fotka už jakoby nestačí tam ty lidi, to je vlastně 3/4 roku stará fotka, rok poté máme nějakých 18 spolupracovníků, ta firma se rozjela, zvedla se, a vlastně začala fungovat jako reálná firma. Po 20 letech vlastně živnosti, kdy Roman dělal sám. A co my jsme udělali? Udělali jsme vlastně to, že jsme vzali lidi, stroje a modely, bych to tak nazval, které byly dávno zapomenutý, lidi, kteří byli nezaměstnaný, stroje, které byly ve šrotu a modely, které jsou 20 let zapomenutý. Dali jsme to dohromady, lidi jsme namotivovali, stroje jsme vyčistili, respektive jsme koupili na váhu železa, kde jsme chovali v fabrikách. Modely jsme oprášili a tak, jak říkal pan Baťa, budovy bez lidí jsou jenom kusy kamene a stroje bez lidí jsou jenom kusy železa. Snažili jsme se inspirovat. No a vlastně tím jsme začali a z toho jsme odstartovali. No a neodstartovali bychom, pokud bychom samozřejmě nekomunikovali. Jedna věc je mít dobrý výrobky, mít kvalitní výrobky, držet si prostě určitou pevnou páteř, bych to tak nazval, ve smyslu nešizení. Druhá věc je slušně se chovat k lidem vlastním i zákazníkům a třetí věc dát o tom vědět. To si myslím, že je takový jedno z témat, který mě nikdy žádná knihovna nic neposlala mimo upomínky, teda musím říct, jo. Když jsem něco na mě zapomněl. A člověk tak jako by trošku přemýšlí, jako jak ty paralely hledá. Jenom tak pár čísel, co bych vám rád řekl. Vlastně prostě se to povedlo odstartovat, já vlastně nechci zahlecovat nějakou sebeprezentací příliš, ale spíš se zamýšlet prostě nad těmi paralelami. A co je pravda, že teda ty sociální sítě a vůbec internet, kdyby nebyl, tak si myslím, že máme velký problém vůbec. No, museli bychom hledat jiné cesty samozřejmě, jo, ale ty sociální sítě nám ohromným způsobem pomohly. Tak nezbyt jste to viděli, jste tady vzali všichni ruce. Je pravda, že to není zadarmo, že tomu pomáháme jaksi penězi, protože prostě Facebook je akciová společnost kotovaná na New Yorkské burze a tím pádem jaksi potřebujeme vydělávat peníze za své služby. Takže my samozřejmě té publicitě pomáháme, ale je pravda, že dneska my došáhneme skrz Facebook a skrz tu naši komunitu, která má vlastně 15 000 lidí, které jsme nazbírali za těch roka půl, ne takže jsme si zaplatili ty lidi, ale že jsme v podstatě vytvořili obsah, který pro ty lidi byl natolik zajímavý, že oni za námi přišli a vlastně v té komunitě si teda vzali své místo. Takže přes tyhle ty 15 000 lidí my dosáhneme dneska přes... Dosáhneme na 1,5 milionu vlastně lidí v České republice, což je, jestli dobře počítám, nějaká třetina produktivního obyvatelstva plus minus, jo, asi 4,5 milionu lidí, kteří prostě mají ekonomickou nějakou, prostě mají chodit do práce. A je velmi zajímavý samozřejmě potom s těmi čísly pracovat a pracovat i se sociálním složením těch lidí. Je krásně vidět, jak na tom Facebooku prostě je opravdu celá společnost, když to vidíte, když se podíváte na náš Facebookovou stránku, tak vlastně lidi jsou do jistým rozdělení ekonomicky, rozdělení nějakým způsobem názorově. Jo, je to velmi zajímavý obraz společnosti, ale samozřejmě proč o tom mluvím, protože skrz ten Facebook my máme ohromnou možnost získat zpětnou vazbu. Máme ohromnou možnost ty lidi oslovit, testovat služby, testovat výrobky, nějakým způsobem prostě oboustranně komunikovat. Není to jenom nějaký jednostranný
kanál, já tady nechci být agentem Facebooku, spíš jakoby vás chci trošičku inspirovat, že si myslím, že pokud by knihovny prostě, nevím, jak to dneska funguje, ale vlastně nikde tak nějak do detailu jsem weby knihoven nestudoval, ale spíš mi knihovny prostě z hlediska občana nebo běžného člověka připadají do jisté míry pasivní věci, jakoby bez urážky, ale prostě není to instituce, která říkala slečna o ty dánské knihovně, tam jako úplně cítím jinou auru, jo, úplně jiný, ono to samozřejmě, když člověk přijede taky do Dánska, tak je to taky trošku jiné, než je v Čechách, že jo, takže já bych trošičku jako dělal se inspiroval tím, že vlastně si myslím, že když dva dělají totéž, není to totéž, tak jako v České republice je spousta prašnářů a všichni brečejí, že prostě čert nejde a že prostě jsou na zavření a tak dále. Dále jsme za rok odevřeli 200-metrový loft bez cizího kapitálu, máme tam 18 lidí, mimo nás prostě přijeli do nějakého neznámého prostředí půlka lidí v republice. Jo, jakoby dá se to, přitom to není podle mě nic nemožného, ať všichni říkají, Ježíši, jak vy jste to dokázali, vy jste úspěšný příběh pro českého digitálního marketingu a blablabla. Já si myslím, že my v podstatě neděláme nic zvláštního, nic. Naše výrobky jsou kvalitní, dobře. Jo? Chováme se k lidem slušně, fajn. Komunikujeme, ale komunikujeme ne skrz nějakou reklamní agenturu, nějaký dramatický, prostě vystrategizovaný, jaksi obsah, ne. My komunikujeme to, co děláme, prostě jako normální lidi. A podle mě, to je vlastně takový určitý koktejl, se nám povedlo namíchat určitý koktejl, když to člověk se snaží nějak analyzovat zpětně, kdy vlastně, když člověk dneska přijde, nebo se pohybuje v běžném životě, tak pohybuje se většinou mezi velmi, to říct, neosobními službami všeho druhu. Je to Teska, sice vám tam je klapka, tam není vám ty jogurty, teď tam pořád kupujete, jo, ale vlastně jako nikoho nezajímáte jako člověk, jo. Přijdete prostě na úřad, zajímáte někoho, nezajímáte. A já si myslím, že bytostná lidská potřeba je prostě vytvářet komunity, neříkám nic novýho, prostě proto vznikají kluby, proto jsme tady, proto vlastně lidi chodí třeba na farmářské tržiště, což je taková pěkná nová vlna, tady to nevím, jestli úplně třeba určitě Brně je spousta farmářských tržiště, jo, ale Brně je velké město, jo, ale doufám, myslím si, že třeba, když řekne farmářské tržiště v Děčíně, tak si poklepu na čelo a řeknou, vy tady máme všichni zahrádky, jako, co tady děláte s farmářským tržištěm, co to je, jo. Ale pravda, že v těch velkých městech prostě ten fenomén těch farmářských tržišť přitáhnul určitou komunitu lidí. Já na farmářské tržiště jdu a vím, že tam nechám vždycky tisícovku, nerád, ale nechám, jo. A tu si takhle projdu tam a zpátky a nic moc nekoupím. Takže si myslím, že v podstatě je šance skrz moderní média, pokud člověk chce a dá tomu tu energii a komunikuje v podstatě zajímavý obsah, ale snaží se ho vytvořit, tak je šance prostě vypočít. Takže jenom ještě, abyste pochopili vlastně, co my děláme a čím jsme vlastně vybočili my z toho běžného vivo vlastně drašnářského. U nás to funguje tak a my se hodně zakládáme na osobitosti, hodně se zakládáme na tom, že ke každému člověkovi přistupujeme jako k jednotlivci, k zákazníkovi jednomu, ne, že řekneme, tady máte předvyrobené výrobky a vyberte si, pane, nesperáme, jo? Ne, každá zakázka je jedno, jedinečná a když nám všichni vlastně, ten příběh je trošku o tom jakoby budoucí chodství, protože vlastně všichni nám říkali, že to nejde. Si trošku připomínám Dana Přibáně, když mu říkali, že v Trabantu nemůže tu Afriku přejet, jo, to prostě nejde. Jo, že tam zabijou, sežerou, okradou, Trabanty rozeberou, spálí, ne. A on se přesto kousnul a tu Afriku prostě přejeli, že jo. Přejeli Jižní Ameriku, teď je do Austrálie. A spousta lidí v nich vidí určitou inspiraci, ale málo lidí do toho Trabantu drobné sednout a tu Afriku přejet znova, že jo. My jsme se prostě rozhodli určitou podobnou cestou v naší branži s tím, že zatím čím je teda zaměstnávání, zejména jakoby ta vize vytvoření pracovních míst pro lidi, kteří tu práci ztratili kvůli tomu, že zkrachovali fabriky, Borovina zkrachovala, Kozaklatovi zkrachovala, teď sundali úplně prostě, aby se podíváte do svitu, tak ty v tom Zlíně, tam je to strašný, jako tam vlastně jsou ty velké závody prázdní. Samozřejmě ta globální ekonomická
to říct, turbulence nebo prostě ten směr v té velkou výrobě asi nezvratný, ale přesto si myslím, že v České republice je spousta šikovných lidí, kteří prostě nemusí chodit umývat schody na poštu, když 30 let dělali u strojů a když je k těm strojům posadíte, tak prostě ty lidi valejí, jo. A dělají fantastické věci. Jo. Takže my jsme se rozhodli vědomě naprosto nastoupit na velmi nepohodlnou cestu a díky tomu, že jsme se rozhodli a komunikujeme to, tak si myslím, že na sebe vlastně nabalujeme určitý, jako to rezonuje v té společnosti, tak jako ty farmářské trhy rezonujou, tak i vlastně tohleto rozhodnutí rezonuje v určitém segmentu společnosti, který je přemýšlivý, který prostě říká, hele, vy vlastně děláte docela zajímavou práci, na kterou my díky těm našim hypotékám a půjčkám a všemu vlastně nemáme moc sílu, protože prostě do toho teda, to jste museli být odvážný. Teď jsem měl z taxikářů, který říká, to prvně není okna, nevím, co je okna, se omlouvám, ale tady prostě není práce a není kšeft a blablabla. Jsem říkal, proč jako nejde dělat něco jiného. No a teď jsou nějaké prostě vytáčky, zatáčky. Jo, ale prostě já si myslím, že to závisí na každém jednotlivci, ale samozřejmě na každé instituci, protože instituce je prostě skládaná z lidí, takže tak. Tak, já jsem si vlastně trošku přemýšlel s Vlaku, jakoby, co bude tím hlavním tématem, a právě protože jsem byl v kontaktu vlastně s těmi knihovnami jako konzument a vlastně jsem nenašel ten důvod, proč jít do knihovny a zároveň jsem si to vlastně vztáhnul k nám, proč ty lidi chodí k nám, tak jsem spíš jako chtěl tady nadhodit tu myšlenku, jakoby, proč se to všechno dělá, protože to proč, když vlastně se podíváte na Maslowovu pyramidu potřeb, jestli víte o této teorii, určitě víte všichni, jste to museli učit někde na střední vysoké škole, takže prostě Maslowova pyramida potřeb má někde dole ty základní potřeby, že každý člověk, vlastně to si rekapituluje, každý člověk prostě po té, co má vyřešené fyzické a existenční potřeby, tak řeší prostě nějaké jakoby vyšší uspokojení, vyšší cíle. No a to proč věci dělám, když mám v podstatě dobrý plat a tak dále, tak když nemám vyřešeno jaksi v sobě proč, tak se dostavuje většinou krize středního věku kolem 40 let a lidé se rozvádějí, odcházejí do Himalájí a do Tajska, řezat stromy a tak podobně. Kteří z mých kolegů jakoby takhle odešli taky z bývalý práce. A já v podstatě, když si to vezmu na sebe, tak v těch 40 letech jsem se taky po 15 letech řízení IT firmy a lítání do Číny a do Jižní Ameriky a někam, jsem se vlastně taky začal ptát trošku proč. A můžu vám říct, že teda jakoby rozjíždět prašnářskou dílnu a mít ruce občas odvoleje a jak si chodit na 7 na ráno je někdy více motivující, než jak si chodit v bílých límečcích a třeba s cílkou v Londýně s nějakými lidmi. Takže to si myslím, že je prostě ta hlavní, co si knihovny musí říct. Proč tu práci dělají a potom už to, jak tady říkala vlastně moje předřečnice, jestli budu dělat hračkotéky, nebo budu dělat tohle, nebo nějaký jiný nástroje, tak já vlastně si jsem se ptal na to, proč do té knihovny bych měl jít. A v dnešní době, když se na mě valí prostě digitální všechny možný jaksi zdroje a tak dále. A vlastně jsem to proč nenašel, jo? Samozřejmě je to samozřejmě o tom, jestli člověk musí udělat ten čas a nějak si to sám srovnat, jo? Ale když si vezmu sám sebe a svůj jakoby, svoje pocity, zkusím si je promítnout do nějakého většího procenta populace, tak když si vezmeme, kolik procent populace chodí do knihovny, mě by to samotně zajímalo. Máte to změření? Řádově. 1, 2, 5, 10, 20, 50, co? Kolik tak typujete? Má někdo takovýhle čísla? Kolik procent populace, kolik procent lidí, z těch 10 milionů lidí, každý rok jde do knihovny a je v podstatě zákazníkem knihovny? Jo, já samozřejmě tady vám nejsem povolán k tomu, abych vám jakoby, něco konkrétního mohl ani poradit, protože tu kranči neznám, jo? Ale tím prostě, když člověk nějakým způsobem o tom začíná uvažovat, tak si myslím, že prostě pokud je, aspoň to téma bylo, co jsem se měl nějak zamýšlet,
trošičku pohovořit, nebo vůbec, že knihovníci hledají určitou inspiraci, jak zaujmout prostě ty širší populace, jak získat víc peněz na sebe, jak prostě mít zajímavější služby pro populaci, tak i knihovny mají docela samostatnost, ne? Mají nebo jsou řízeny nějak centrálně, státně? Jsou zřizovaný, dobře, ale na každém řediteli knihovny asi závisí, jestli ta knihovna prostě jde nahoru nebo je k ničemu, že jo? Nebo prostě taková, jestli to je rovná ta běžná knihovna, nebo jestli něčím teda opravdu výjimečná. Takže já samozřejmě bych spíš jakoby vás chtěl nainspirovat tím, že určitá druhá branže, která úplně jakoby byla v podstatě ještě podle mě horší situaci než ty knihovny, protože knihovny jsou v podstatě jsou rozpočtová organizace, rozpočtová, jo. Dostal nějaký prachy, jsme neměli žádný. Jsme měli úplnou nulu. Jo, samozřejmě chápu, že prostě spotřeby knihovny jsou desítky milionů korun na fondy, jsou to velké organizace a tak dále. Ale já si prostě myslím, že to jsou velké příležitosti, protože prostě, když už v té branži jednou jsem, tak jak to říkal pan Berich, tak prostě jako buďme a dělejme ty věci pořádně a prostě pak vidíme ty naše výsledky po určitých letech, anebo opravdu jakoby nemá význam vůbec se snažit tu věc podporovat. Ale bohužel si myslím, že v Čechách je spousta firm, které tak nějak jakoby přežívají. Já myslím si, že to je ve všech branžích. Jo. Ale přitom prostě nějaký základní, jak to říct, nemyslím si, že prostě je takový problém si opravdu jakoby, je potřeba se postavit prostě tý příležitosti čelem. Já se omlouvám, nejsem moc zvyklý mluvit, ale myslím si, že to jak prostě se potom dá vymyslet ve chvíli, kdy prostě víme proč a víme, jakým způsobem ten koncept stvaruje. Někdy říkali před rokem, že prostě Brašnář nemáme šanci rozjet, že prostě nás zavali ty Číňany, že všichni prostě, že to byla blázně. Tak prostě jsme se tomu postavili. A samozřejmě jsme to nevěděli, že jo. Takže tak. Jenom co se týče pár několika konkrétních bodů, co se týče sociálních médií. Používáte sociální média v knihovnách? Ne? Jo? Kolik, jakoby, a jak? Jako, obou straně jsou ty lidi aktivní? Jsou? Jo? Někdo jo, někdo ne? Co? Tady koukáme. Záleží, jak teda strana, že každá knihovna se třeba dělá jinak. Takže jasně, asi jasně. Jasně. My máme zkušenost, já nebudu jakoby dělat tady nějaký jakoby moudra, ale máme zkušenost těch sociálních médií, že samozřejmě prostě, to už tak říkal podle mě zařezáč, všechno je dneska o kvalitě obsahu, kdy jsou zahlcený obsahem, že prostě všude se na vás valí filtrovaný obsah, řeklám, že mě to je všeho možného, ale když jsou velmi citliví na to, jak s nima člověk komunikuje, to je moje zkušenost, tady to se s váma rád bych podělil, co si myslím, že je dobrá zkušenost taky naše, je v podstatě, že se snažíme opravdu jít na, jakoby komunikovat velmi, velmi osobitě a vlastně jít naproti určitým očekáváním lidí, kteří přijdou do Brašnářství, tak jako by se tady byli tři z těch 70 lidí, tak přesně naši zákazníci přichází a mají v podstatě očekávání, oni nevědí. Přijdou a Brašnářství v životě nebyli a vlastně, když se podíváte na ty tváře, to jsou všichni lidi, kteří byli vzaný mým iPhonem, jaksi v prostředí dílny, jsou lidi, kteří dostali od nás výrobek. A to si myslím, že jsou určitý momenty pravdy, kdy člověk vlastně máte podle mě v jakýkoliv branži, když prostě se jako zákazník dostanete do kontaktu s určitým teda poskytovatelem jakékoliv služby, tak je určitý moment pravdy. A díky tomu momentu pravdy, nevím jak vy, ale já buď se rozhoduji, že se vracím zpátky na to místo a rád, anebo řeknu, tak k tobě, já už nikdy nepůjdu. Poslední zkušenost byla z jednoho velkého národního pivovaru, respektive pardon, jediného národního pivovaru, můžete tam točit, který po nás poptal jakoby s velkou slávou, velký objem v podstatě věcí a pak se takovým způsobem choval jakoby nevhodně a prostě nereálně nadřazeně a v podstatě arrogantně tak maličký dílničce proti prostě tomu kolosu, jo. Že my jsme řekli, víte co, mene budvare, my už s váma dělat nebudeme prostě, běžte si tam do Číny, jako
ale kupte si to, kdy chcete, a od nás nedostanete ani peněženku. No? A bylo to jenom díky tomu, že prostě ty lidi v té firmě prostě nějakým způsobem se nechovali tady. No? A to byl ten moment pravdy jakoby z naší strany. Jo? A já si myslím, že když člověk přijde do knihovny, tak zažívá stejný momenty pravdy. Já jsem zažil stejný moment pravdy v tom Zlíně, kdy jsem prostě hrozně chtěl ty data, nechtěl jsem do toho Zlína jet na 3 dny, prostě nemám na to čas, ale hrozně rád bych tu Baťovou knihovnu měl digitalizovanou a jako občan k ní měl přístup, krucinál, to je zajímavá věc, že jo. Dobře, nebyl grant, nešlo to, tituly tam neměli, že jo. Prostě vlastně ta knihovna mě dojistu, mě nechci říct zklamala, teď jsem měl vlakem, Maďaři nemají ve vlaku zásuvky, chápete to, prostě v roce 2014, jo, prostě takové paradoxní věci, prostě mě jako zákazníka hrozně teda irritujou, musím říct. Jo. A já si myslím, že když se člověk zamyslí nad tím, vlastně, když poskytuje služby jako knihovna, kde jsou ty momenty pravdy, tak vlastně začíná ty lidi určitým způsobem naleptávat tu jejich nedůvěru a zároveň začíná přitahovat, že jo. Já když bych dělal knihovnu, nechci teď jako tady fabulovat, to je spíš nějaký workshop, takový brainstormovací bych to tady viděl, jo, ale myslím si, že prostě musí jako všechno řešitelné. To znamená prostě, pokud mám knihovnu, tak se vsadím, že je prostě tisíce a tisíce způsobů, jak, ať vezmu ten dánský model, nebo nějaký realizovatelnější v českém prostředí, kde bych se asi taky trošku bál nechat knihovnu, jak se bude předtím bez klíčů a bez knihovníka, ale prostě jsou cesty. Tak a jsou cesty v podstatě dostat z těch lidí, se podíváte třeba v pražském metru. Pražský metr je plný naštvaných lidí, všichni jedou, jsou vlastně tma, jo. A já mám strašnou radost jedné věci, že když nám lidi do té dílny přijdou, tak vystoupí takový po takových schodech, jste samozřejmě všichni srdečně zváni, nevědí, kde jdou po těch schodech, ty nevědí, jestli je ty kladiva, jak to tam bouchá, jak ty lidi si, jak to tam šije. A teď se vlastně vylezou z těch schodů a koukají, protože čekají přesně tu dílničku s tím jedním druhým barašnářem někde, a tam vidějí tu celkem velkorysou halu, kde prostě je těch, já nevím, dneska 12-15 lidí, mám ještě dílnu v Třebíči vlastně, kde jsme založili tady zaměstnanost, teď první detašovanou dílnu, ale prostě přijde ty pražské centrální dílny a tam vidějí vlastně jakoby hrdou dílnu, bych to tak zval. Není to fabrika, jo, je to prostě dílna, kde si můžou potřást s rukou, s lidma, který vlastně v té dílně dělají, ale proč to říkám, ne kvůli té dílně, ale kvůli tomu, že těm lidem se jakoby zlepšilo, nebo dostalo se to očekávání, nebo splnilo se to očekávání, které o tom měli, a ještě si myslím, že se překonalo. Proto ty lidi se tváří takhle. Jo, protože vlastně oni čekali nějaký výrobek od někoho, a samozřejmě pro nás je to závazek veliký, jo, protože když nastavíte očekávání vysoko, tak je to velmi těžký dodat. Že jo, když nastaví to očekávání nízko, tak je samozřejmě vždycky snaží to, jak si přeskočit a zvýšit. Čím se naše popularita a jakoby prostě vyhlas, nebo jak to nazvat, šíří, tak tím těžší je to očekávání splnit, protože samozřejmě nabíráme nový lidi, musíme je zaškolovat, jo, a celá ta věc už není závislá na srdcích 2, 3, 5 lidí, kteří to dělají prostě sami ze sebe, a už je to prostě nějaký organismus, který musí prostě ta firma prostě stvarovat jaksi tak, aby ta očekávání to poručilo. Tak, tady kolegyně Sousečná mě signalizuje 5 minut, takže já v podstatě už jenom velmi krátce pár stěžejních myšlenek. To si myslím, že je docela zajímavý a knihovny si myslím, že by na to mohly být dobrý prostředí, ale to samozřejmě můj laický názor je, když jsem byl zván na e-commerce forum, to bylo taková velká konference, kde byly digitální marketéři a tak dále, tak vlastně my všichni byli celkem pav z toho, jak byl naprosto přirozeně kombinované onlineový a offlineový prostředí a komunikaci. Jo? A všichni říkají, buďte na online, nebo na offline. A když se přeložím do českého jazyka, pardon, už to nejde, nevím, ale jo, tady kapel, jasně. Tak já to jenom prostě dokumentuju, ale co pak najde za chvíličku. My v podstatě, a to si myslím, že mohlo být celkem zajímavý, naprosto záměrně kombinujeme vlastně komunikaci onlineovou, s tím, že prostě určitě my nevysíláme určitý signály, snažíme se nalákat na nějaké akce a tak dále. A po
potom zpětně z těch akcí, když oni přijdou, když přijdou do té dílny, se snažíme zachytit ten reakt. Za prvé, jako vidím, je přitáhnul fyzicky do toho místa, což knihovna je typický prostě místo, kde se lidi musí, by měli setkávat, je prostě komunitní místo vždycky bylo a tak dále. Ale co si myslím, že je zase pěkný, že se dá velmi dneska, každý má mobilní telefon, každý má prostě Facebook ruky, každý má sociální média na dosah ruky, dá se velmi jednoduše v podstatě zachytit ta akce a podpořit tu sněhovou kvůli komunikační, která se vlastně nabaluje díky tomu, že z té akce prostě dám vědět a začnu ty lidi nějakým způsobem se snažím se přimět k tomu, aby prostě o tom komunikoval. My dneska jedeme v podstatě nějaký podporný prodejní akce a lidi se je sami sdílejí, aniž bychom je o to v podstatě žádali. Dávají to na blogy, spoustě těch míst, kde o nás vlastně bylo napsáno, já o to vůbec nevím. No, což jsou takové už potom věci, které jsou příjemné. Samozřejmě analytika, aby jsme trošku zkoumali co a jak. Nevím, jestli se to děje v knihovnách, nám se dějou zajímavé věci a to si myslím, že v těch knihovnách se může podle mě dít taky, pokud obecně, když se prostě nějaká akce podaří. Mě třeba 15 let se nestala věc, která se mi tady děje každý týden. To je jako neskutečný zážitek, musím říct, když někde pracujete, děláte svoji práci opravdu naplno, tak jako já jsem dělal těch 15 roků v IT. A v životě mi žádný zákazník, pokud jsem mu to teda vyloženě nepožádal, myslím, firmní mi nenapsal děkovný dopis za moji práci. Jo? A přesto si myslím, že jsme dělali poctivou práci, dobře jsme ji dělali a tak dále, jako dělávali mi spousta firm nebo spousta lidí. Ale to, že se podaří vlastně, že vám lidi začnou psát sami od sebe děkovný dopisy, to je velký signál. My nikoho jaksi nežádáme o to, ale jsou lidi, kteří ne, že píšou maily, jasně, napíšou maily, napíšou SMS nebo něco takového, ale ten pán sednul, napsal ten dopis, šel k té schránce, tam ho hodil a tak dále. A to se děje celkem často. Já musím říct, že já to koukám jako z jara a jsem do toho strašně samozřejmě vděčný a uvědomuji si ten závazek, protože si myslím, že prostě probouzet v lidech určitou takovouhle chuť v podstatě vzájemně poděkovat za práci někoho druhého, to není o nás, jo? To je spíš o nějakých základních principech. To je prostě věc, která ve společnosti si myslím, že je, že má určitě ozdravný, nebo že pomáhá takovým tomu ozdravnému, jaksi těm ozdravným, nacházím slovo, ale prostě tomu, aby se lidi mezi sebou chovali, k sobě chovali lépe. Když se podíváte na zprávy, tak jako prostě když člověk podívá se do médií, tak se na ně valí vlastně katastrofický příval hnoje. A čím horší, tím lepší. Jo? A já si myslím, že prostě v lidech to funguje ta společnost jako sinusoida určitá, že v lidech prostě přemíra uřezaných hlav firáků a já nevím prostě čeho všeho. Na Ukrajině prostě průšvih, teď jako sanitky, někde prostě průšvih všude, kam se podíváte v těch médiích. Tak vlastně, že v lidech se nějakým způsobem to vyvolává určitou potřebu sounáležitosti a to si zase myslím, že může být velmi pěkný téma pro knihovny, protože prostě to byly a jsou komunitní centra, že jo. Akorát prostě podpořit to zajímavými projekty. A jenom tak poslední slide. My jsme si, ač jsme vrašnáři, jsme si začali hrát s písmem. No, takový téma, jakoby na závěr spíš takový inspirativní, protože nejen se svojí hlavní prací si myslím, že živ je člověk, takže přestože děláme brašny, a to, já jsem to vzal schválně, protože prostě včera akorát jsme trénovali s krasopiscema písmo, kterým chceme lidi nějakým způsobem potěšit. A proč to říkám, proč ten slide jsem zařadil? Protože si myslím, že třeba speciálně v knihovnách, kde jinde bych se měl učit písmo. Já jsem prostě se schválně ptal svých kolegů, jakoby jak kdo píše, to písmo je prostě o čem byly knihovny a o čem jsou, že bylo nějakým záznamem od kdysi už tisíce zpátky, byly to centra vzdělanosti a tak dále. Takže mě by třeba tak velmi potěšilo, kdybych našel nějaký knihovně v Praze, třeba, nevím, jestli to je nějaká pesmá knihovna, kurz písma. Nevím, jestli už to děláte,
ale opravdu jako pěknýho písma, protože když se podívám do svého okolí, se podívám sám na sebe, tak já píšu jako idiot, protože prostě 15 let, jak si člověk 20 let píše na klávesnici, aby se snaží něco napsat, nevím, jak jste na tom vy, ale myslím si teda, já jsem na tom hrozně, moje dítě, který by měl v podstatě psát krásně, protože gymnazista měl by mít tu vypsanou ruku žáka, ten přijde ještě růž, protože prostě jsou všichni na SMS-kách a tak dále. Takže já v podstatě jsem rozhodl, že přesto, že jsme brašnáři, tak ještě budeme vlastně vytvářet pracovní místa a zaměstnávat lidi, který budeme učit, jak se mají psát. To nejsou lidský, kteří to umějí. Ne, oni se to učí u nás. Takže jsme najmuli krasopisce a ta dáma v podstatě učí další lidi, kteří budou potom na přání lidem, jako jste vy, když si budou nám teď něco koupit, k tomu dávat kartičky v podstatě s krasopisným písmem. A takže si myslím, že jakoby kreativ, co jsem chtěl říct, myslím, že kreativitě se nezanechladou, pokud vás nikdo neomezuje, jak si na tom, co nesmíte dělat a co musíte dělat po nějakého zákona v knihovnictví. Takže já vám přeju strašně moc, držím palce, protože prostě neděláte jednoduchou práci a jenom jsem vám chtěl těma pár větama teda nalejt trošičku krev do života, doufám, že se mi to aspoň trošičku podařilo s tím, že to jde. A držím vám palce ještě jednou. Děkuji.